Dneska to vidím dobře, dneska to bude hodně tvrdé. Skončí to dneska nehorazně ladně. Vidím tebe, chcu tě. 2krát denně. Líbí se mi tvoje cecky nádherné. Nechci slyšet už žádné keci. Tancuj pro mě, ty kurvo. Z Vídně. Takže čau. Já se jmenuji František Trlička. Já jsem z Ostravy a momentálně se nacházíme kde? V Dejvicích. V Dejvicích, kde točí dobré pivo Ostravar a chystáme momentálně nějakou písničku, která by měla být ve čtvrtek 18 hodin na Facebooku. Vlastně bude to premiéra. Mimochodem můžeš jako slyšet, že jakože úplně, že pecko jakože produkce, že Davy 2012, zvuk, píčoviny, tamto nesmysly, pizza salámová, krémové halušky se sýrem, nokedle, brýza, smetana. Co si? A samozřejmě tady bude ten gigolo z toho televize, z toho Love Paradise, nebo kde si to byl? Jak se to jmenovalo? Love Paradise. Love Paradise. Že Love Paradise to je ten pozenecký festival. No. Tam si byl taky. Tam jsme se taky potkali, no. Já jsem puzerad velký, že největší. Dobře, takže zdravím všechny svoje fanoušky a největší fanoušky je moje mama. To zdravím nejvíc, lebo to má nejvíc ľúbim moje mama a čekej, že bude nové video, nová písnička. K tomu bude nějaké promo. Tohle je a.k.a. Leo, já jsem taťka Šmoula a zdravím vás z Prahy, z Dejvíc, 12 Ostravár a všecko dobré. A za fuku mi jede vlak. Jedem. Čau. Čau.